Na stylové prvky městské hromadné dopravy narážíme od nepaměti. Ať už je to práce Jana Kotěry na dvounápravových vozech, nebo Františka Kardouse na legendárních T3-kách, či týmu Porsche. Ti všichni nám říkají, že tramvaje by neměly být jenom funkční, nýbrž i krásné. V roce 2018 se rozhodla moderní designérka Anna Marešová spolu s dopravním podnikem Praha, že to dotáhnou do dokonalosti. Vzali vyřazenou tramvaj T3 RP po nehodě, rozebrali ji do posledního šroubku a kabelu, následně složili dohromady a tak vznikla nová moderní výletní tramvaj T3 Coupé. Spojuje všechny důležité historické prvky s vhodnými výstřelky dnešní doby. Ať se původně mělo jednat o rekonstrukci, ve výsledku z původního RPčka zbyl snad jenom podvozek, část karoserie a výzbroj. Jelikož se bavíme o designové tramvaji, pojďme se soustředit právě na její design. Inspiraci v původních T3-kách jasně nalezneme v sedačkách, zaoblených schodech, skládacích dveřích, pantografu či světlech. Další prvky ovšem přebírá ze starších T1-ček, zejména bar s pípou, inspirovaný jízdenkovým pultíkem pro průvodčího, nebo vnitřní osvětlení, které se před 70 lety vyrábělo z plastu. Nicméně zde jej autoři povýšili na sklo. Zaoblená střešní okna s volnou stěnou v zadní části tramvaji odkazují nejenom na staré kočáry a automobily, ale zároveň i na prémiový autobus Škoda 706 RTO Lux, který právě tato okna zpropagoval. Jachtová podlaha, připomínající dřevo, odkazuje na tramvaje z dob minulých, kdy právě dřevo bylo hlavním konstrukčním materiálem dopravních prostředků. Další detaily, jako je logo T3 Coupé, evidenční číslo, stejnokroje posádek nebo pult řidiče, doplňuje pečlivě vybraná modrá barva v kombinaci s bílou čistotou. Jelikož tramvaj s jedněmi dveřmi v moderním designu v Praze nikdy nejezdila, nelze ji tak označit za historickou repliku. Prošla obvyklým schvalováním u drážního úřadu a splňuje všechny současné bezpečnostní normy. Přesto se díky nadšení technických zaměstnanců ústředních dílen v Hostivaři a týmu designérů v čele s Anou Marešovou povedlo postavit tramvaj, která kloubí dokonale umělecké a inženýrské schopnosti lidí, kterým záleží na kráse. Papírově, ale i fakticky, tak můžeme o T3 Coupé hovořit jako o jedné z nejmodernějších tramvají v Praze. Jen nenese účel dopravní, nýbrž spíše rekreační, protože i toho je v životě potřeba. Jako poslední zajímavost zmíním, že stejná autorka navrhla moderní tramvaj pro běžné cestování v Praze. Tramvaj je stejně velká jako T3, je zcela nízkopodlažní a řeší největší problémy interiéru a exteriéru, se kterými se potýkají moderní pražské vozy. Tento návrh zatím leží na stole bez povšimnutí.